Také rádi běháte i v blátivém počasí? Tak právě pro vás je určená bota Cyclone Cross Gore-Tex od firmy La Sportiva. Nejvíce ji oceníte v mokrém, blátivém anebo zasněženém terénu. La Sportiva zde použila vysoce přilnavou podrážku Friction White. Agresivní vzorek boty má 7 mm a je připraven na použití z hroty. Vnitřní bota obsahuje Gore-Texovou membránu, která nám zajistí sucho pro naše nohy a zároveň dobrou prodyšnost. Vnější přilnavý návlek je oděruvzdorný a voděodolný. Chrání nám nohu před vnikem nečistot. Pohodlí je zaručeno díky systému Easy In, který umožňuje rychlé obutí. A na co si velmi rychle zvyknete, bude perfektní utahování bot díky systému Boa System Fit. Technologie Boa Fit System umožní dokonalé utažení bot díky jednoduchému kolečku. Užijte si mnoho pohodových kilometrů s touhle perfektní botou.